Že já jsem si tam myslí, se sem srdnatou, se pčat. Protože já jsem sem srdce srdnatou, já řeknu to, já jsem se tak těšil, vážení přátelé. Takže jsem věděla, že ten Fomu to vždycky za to stojí. Je to úžasný, krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer společně s Crazy Nadies a Hrája s šílenými bohyněmi společně s vámi v kulisárně. Tam se ten název líbí. Vystupujeme u kulatý báby, tam se líbí Čiči Tornádo. Kulisárna se líbí Roxaně, kamaráda Maškary. Krápo. A pak máme i různý jiný podniky, jako Obří sud. Tam by se líbilo vám, pánové. Tam se leze úplně všechno. No nicméně, vážení přátelé, je tady z vás někdo poprvé? Nebo ne, nemyslím tady. Je tady někdo, kdo nás nikdy neviděl? A chlastáte? Chlastejte, protože za střízliva se to nedá. Hele, za barem to tady je. Cože? Já si to si už zastřízlila. A to už hlubou, prosím, já chlastám. A bude si to užívat, a se zastřízlila. No nicméně, vaši přátelé, tak píte. Obsluha je příjemná, jak jsme zjistili. Báječný. A prostředí dobrý, ne? Co? Úžasný. Já obdivuju a miluju toho, kdo vymyslel Petlahové. Pač, já nemám kam jinam. Co? Vy z těch skoro musela lítat, rozumíte, ale v každém případě úžasně holky, vy to vás blbí. Tímto pro vás, co mě neznáte, tak o mě se říká jako o Julie, že jsem dáma jenom do té doby, dokud nepromluvím. Protože já jsem se kdysi dávno narodila jako malý chlapec a teď se to skrze ty stávací kalhotky těžko pozná, když mám kovláš mezi lopatkama. Takže proto já si vyprošuji to přátelské poplácání po zádech, až mě to bolí. Takže nicméně, vážení přátelé, no až necháme posunit zemskou gravitaci, počkejte. Toto pleskne jenom, ale v každém případě, vážení přátelé, zítra je volno. Jde z vás někdo do práce? Tak já jediná jako Hradská jdu do práce. No a co? Tak nemorální úplně. No nicméně, vážení přátelé, já jsem odpočatá, protože nevím, jestli vy jste zvládli dovolenou. Byli jste někde? Jo. Prdeli. Já jsem taky měla takový sexuální zážitek na tý dovolený. Ale... A ještě jsem píča letěla do Afriky, jak jsem to... Tak jsem to prosrala, že jo, ale... Jako v pořádku. Ještě i doma jsem to prosrala, no ale... Já jsem to šátra... A ještě mě nasrala teda paní, když jsem děk z prostých slov. Protože jen jsem přijela s tím kofrem na to letiště, teď tam dávám takhle tu letenku a ona se mě podívala do pasu, na mě, do pasu a říkala, vy jste mohla ale ušetřit za tu letenku a já jsem si říkala, jak to? A říká, když se koukám na váš věk, tak koště by vám stačilo. Ale, píčo, no. A pak jsem nastoupila do letadla, rozumíte, a já velmi ráda lítám. A jak nás ten kapitán přivítal na té palubě toho letadla, tak si zapomněl někdy nejspíš vypnout mikrofon a najednou se dozvalo z té kampionku, tak teď si nám kafičko a za 5 minut si dám letušku. Ona mám tak zčervenala, chudá holka, rozebrala se tou uzonkou korbičkou mezi těmi sedadly a když už byla skoro u toho kokpitu, tak ji vepředu zastavil takový starší pán a říká, nespěchej, děvenko. Říkal, že si dáš tě kafičko. Takže, ale kvítáme v tom. No, a když jsem tady byla a zmínila ty koule mezi lopatkama, a vy jste přišli na travesty, tak já vám sem, vážení přátelé, uvedu dámu. No. No dámu, ono to není zas tak až úplně dáma, protože je to transka, která přispívala krásnou písničku od Bruno Marse. Takže vlastně vám sem převlečený chlap přijde udělat chlapa. No dobrá.
Ale mám slyšený jméno, vážení přátelé. Krom toho, že je to naše Čiči Tornádo, tak přichází v roli krásného Šanžela Latifa. A víte, hovno, víte. No takže dvě tak v pohodě, zbytek na hovno, takže klasika.
Byl jste nás strávit tu dovolenou v zahraničí. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Ježíši Maria, takže jste teď v Čechách, jo? To jste tak prachatí, že jste si mohli dovolenou tady právě v Čechách, jo? Bohužel, my chudší spoluobčané jsme museli jít do zahraničí. No to tak je to tam, holka. Řekl ti takový, za ty prachy by se tady v Čechách nenažral. To já vím, o čem mluvím. Letos, přátelé, teda poprvé jsem se tak nasrala, když jsem letěla. Představte si, že oni mi nejenom v letadle nedali nic k jídlu. No, to bylo poprvé, že jsem nedostala ani bagetu. Ale vedle mě seděl zabilovaný manželský domů manželský pán. A ty si objednali kilo čerstvě upečených řízků z lahví šampanského. Takže vám řeknu, přátelé, že všude dobře, doma nejlépe, že jo? Je teda fakt tak, že vy jste se sem hrozně moc těšili, je to šenkový podnik, nevíte, to jste být přátelé. Je tady opravdu někdo zcela nový, já jsem tady slyšela nějaký hlasy, jako že někdo nechce chlastat, aby nás poznal. Jo, a prosím, tak zádu ve tvrdě. Aha, vy jste nový, jo. Jo, takže ne nový, takže z český lípy. Jo, takže jste krvhem použitej divák, teda jako. Ne, ale holky, já jsem mu strašně moc ráda, že jste přijeli až z český lípy. Já teda tady strašně vítám opravdu všechny lidi z celé České republiky, i z zahraničí, i z Chánova, prostě přátelé. Všichni, kdo si dneska zaplatili, vítejte! Ne, vy jste se vážně na nás strašně moc těšili, protože Chomutov je opravdu taková ta naše stálice, kde ty lidi jsou vždycky dobří, takže budete se bavit, nebudete se stydět. Ne, tamhle chudák pán s těma brýlenou, on tady se mě rozpačíte. Miláčo, já jsem slabý podpán. No, já jsem mu dala pusu, Ivo. V mém případě pusa to je vůbec přes celou hubu až za uši. A to jsem ti dal jenom hubičku, kdybych ti dal velkou číču, to bys koukal. Ale neboj se, ono se přitvrdí, možná i u tebe, ale... Ne, vážně, ničeho se bát nemusíš, že jsi poprvé nebo podruhé? Jo, pohodně, kurva. Jo, takže prasák, jo. No takhle, normální chlapy si neset dopředu, že? No, já jsem si teda všimla, že dneska máme většinou chlapů vepředu a ženský se sedli dozadu. Nebylo místo. Jo, nebylo místo, já. Jo, přišli pozdě. Aha, takže paní Švexi zasedli, že místo, aby ženský seděli vzadu. Ne, holky, já si myslím, že je to úplně jedno, jestli jste přišli chlapi nebo ženský. Ona na travesty se to těžko pozná, kdo je vlastně chlap a kdo ženská, že jo? Já kdybych to tady přepočítala, tak třeba bych řekla, že tenhle ten stůl je celý chlapský, teda. Ale ne, ne, já prosím, je náhodou, že jsi super samice. To tak normální chlapy si nepoložil kozy na stůl, že jo? Ne, tady já bych o čem mluvím, že jo? Jako holky, já vás obdivuju s těma krásnýma hnadama, protože já mám strašný problém nejenom teda sejít schody. Nevím, jak vy jezdíte, asi já na tebe koukám tak po zábradlí, protože ty si na ty schody nevidíš, co? Ale já mám ještě větší problém, holky, když si objednám jídlo. Ona mi ho přinese a já ten tady nic nevidím, že jo? Takže my jsme jednou byli pozvaní na recepci a já prostě, abych nebyla trapná, že nejím, tak jsem si ty kozy vyndala a položila na stůl. Najedla jsem se a zase vrátila, všechno bylo v pohodě, takže holka doporučuji. Plně v tom pohodě. Co to piješ, prosím tě? Prý já piju prázdná sklenička. Jo, dopila, ale nějak málo, pořád si přátelé chlastáte? Jo! Prý jo, a tady další spodně prázdnou skleničku. Ježíš, přátelé, chlastat musíte bez základní pravidlo je přežít travesty show. Protože kdo nechlastá s námi, chlastá proti nám, že jo? A já si myslím, že když těma žilama proudí ty správný promile, tak i ta zábava graduje jde nahoru, protože přátelé, opravdu, dneska si to užijte. Je to váš den
září, přátelé, kde každý je utrápený z té školy a všeho možného, toho honění, víte, kluci, to prostě je tak strašně náročný po tý dovolený, takže přátelé, dneska je to váš den, takže holky, nebojte se, požerte se, úplně v pohodě, ale holky, ten se odkutání, to je úplně, to je jedno, nikdo se vás nebude všímat, prostě přátelé, bavte se podle libosti, ničeho se nebojte, my nejsme zlé, my jsme hodné tety, já jsem hodná teta Číča, prosím vás, chill, děza. Ne, občas na mě lidi volají a slyším p, takže já jsem Číča s chill a právě proto, přátelé. Ty vidíš, jo, ty mě vidíš. Jo, světlo, já zářím, já jsem světluška. Ježi, teďka jsem si vzpomněl, tak jsem v tom Chomutově. Víte, přátelé, proč blechy, vši a šváby nemůžou světelkovat jako světlušky? No jasně, protože by chánou byla jak Las Vegas, že jo? Takže, přátelé, my budeme světelkovat tak, jak je vám příjemný. Ale pro vás všechny ostatní, já jsem teďka pozvu dámu, která je ještě větší než já, protože ona je úžasná zpěvačka. A myslím, že dneska každého z vás chytne za srdíčko a chlapi možná i za koule. Protože přátelé, kde přichází nikdo jiný než legendární United Kingdom zpívačka. No prostě z Velké Británie a není to nikdo jiný než Adele a Roxana Primary. Fight it, I hope you'd see my face and that you'd be reminded.
Ježíšku. Smála, co se na mě změnilo od minule. No. Kurva, ta gravitace. No, víte, tak to dopadne, když posloucháte ty krávy nahoře v šatně. Tak já říká, že máš hrozně malý kozy na Adel. Tak jsem si půjčila prdel čičítem. Teď to vypadá jako ta Pavlovská v rozkladu. Ale co já bych pro vás neudělala? Teď jak jsem si kráva, jak jsem nápaditá, jo? Hezký, jo? A jak jsem hrozně nápaditá, jak jsem tam rvala ty kozy, tak mě ruply ty šaty. Asi 10 vteřin předtím, než jsem měla jít na to číslo. A hele, přidělala jsem kytičko. Ještě taková kunda, že na sebe všechno prásknu, jako. Děkuju tobě za pivo. Už je tam další. To bude dneska veselý večer, teda. Ahoj Leny, dobře jsi si sedla, vzadu jsou na straně, dobře, jim tak mají dřív chodit, krávy. Tak, koukám, že nalada výborná, něco si mi poslala, co to je, já nemůžu pít alkohol. Ježiš, to já můžu! To se nepočítá. To je prostě pro báby jenom takový čučo. Tak holky, na naše zdraví, moc jsem se sem těšila, mám to tady moc ráda, ale to vy víte. Tak. Já jsem teda hrozně moc ráda, jezdím. Myslím, že tohle po kasu, protože ke kasu máme takový jakoby srdečný vztah. Když někdo prostě přijde, víš, co tím riskuje, že to ode mě odsere. A ještě do mojí moderace. Kláčko, můžeš si na chvíličku stoupnout? Zády k těm lidem. A teď mi podej kabelku, jo? Já ti hned vrátím, nebuď hysterická. Tím se potvrzuje jedno jediné pravidlo. Čím větší prdel, tím menší kabelka. Kdo pozdě chodím, sám sobě škodí. Tak. Ale já můžu maximálně držet hubu, když mám jednu kozu v Brně a druhou v Košici, tak? Pohodě. Ty já dneska je to tady, musím teda říct, jo, vrátím se teda k tomu, co jsme tady úplně celý rozkurdila. Jsem jenom chtěla říct, že jako ke kasu máme takovou jako bezsrdeční záležitost. Já ji už po dnešku mám k tomuhle podnik. Kousíš se tady. Chlastá se tady. Je tady teplo, zaplať pánu, že mě je vždycky všude zima. Už jsi taky 15 let mrtvá? Miláčku, to má je hovno vidět, na koho přes tyž asi mluvím, víš, ale se to nějak přebere. Ty tady sedíš, jak bys potřebovala každou chvíli. Prostata, to je svině. Jo, ty vlastně nemáš. Jsem zapomněla, že ne každý, kdo má fundu, má i prostatu. To jenom já jsem taková čička přírody. Teda, vlastně mi vlastně nedávno napadlo, jak třeba já bych třeba v 80 letech mohla skončit s prostatou někde, v nemocnici, mezi těma chlapama. A s čím jste tady, paní? To neřeš. Jsi šla jenom tak okolo. My máme takovou úžasnou v Praze. Ježišmarja, teď se rovná chci mluvit o debilech, tak se mi to hodí.
My máme v Praze, vás tady všechny miluju, ale omlouvám se, nikdo z vás nemá na naší skalní faninku, kterou máme v Praze. Jmenuje se Slečna Mája a chodí na každé představení, které máme v Praze. Teď už byla po 18. Každé nám píše, okej, naruším vás. Ježiši Mare, a tady bude dneska rváčka! A možná tady bude prdela už nevčí. No a slečna Mája chodí na každé představení. Slečně Máji je 45, má mozek 5leté dívky a chodí na každé naše vystoupení. A já to nechci vůbec zlehčovat, že máme strašně moc rádi. A přišla na moji otvíračku mého salonu, což jsem zrovna nepotřebovala. To jenom někdo ťuká a má já tam. A všichni mi tak nosili, jo, jinak jsem si v Praze otevřela svůj salon. Je to sice na sklepě, ale musí to říkat salon, jo. No nic, a najednou někdo ťuká, ty tam všichni chodili s šampáněm a s griotkou, děkuji, už mě znáš, miluju tě. A nezůstane u jedný věc. Brala si, doufám. No, super, tak si napsala tomu kreditku příště. A ona mi vám přinesla šprcky na tu otvíračku. A teď já normálně dělala, měla jsem tam klientky a ona mi to takhle před těma lidma dává do ruky. A to chce právě říct, jak je to prostě kouzelný. Ta kouzelnost, ta prostě nevědomost. A ona říká, Májo, prosím tě, proč mi dáváš kondomy? To ti dávám proto, abys nebyla těhotná. A já jsem mohla chodit na každý tvoje vystoupení. To je úžasné. Vůbec nemělo jí smysl vysvětlovat, že místo dělohy mám prostě dělat tyto věci. Ale zas pro některý pány je to docela zajímavá informace. Nemusíš se bát. Tak. Dámy a pány, krásný dobrý večer tady v Kolosáli. Mama se ráda klesky, kde mám dobrá na hlavně. Tak. Kdo si sundáte čičiny RPG, je to hrozný. Nechtěla bych se s tím nosit, tyhle. Ne. Víš? Že to říkáš zrovna ty, ty vole. Kde? Ne, já jsem ho zapsal. Máme někoho z Velkýma Kozena? Ještě mám jich má kravatý kina u se! Ty vole, ta krava má pět kozů! Dobrovolně takhle prostě přírodně. Po mámě, no? To bych si nedovala. A ukáž si ty. Ty vole, ta kráva tam má zase orla. Jo, to je motýl! To je motýl, ale vypadá jako káně! Já jsem se už asi třikrát portál. No, orel, no, dobrý, no. Ne. Víš, co bych ti krávo řekla? Neuč orla létat. To kdybys pod tím měla napsaný, tak je to úplně úžasný. No, ale mám úžasný ostrý můstek. Dáma, která přijde teď, tak tu létat nemusíme učit vůbec.
Je to dáma, která se učila ve úžasné výsostné společnosti létat. Společnosti Vilíka, Hopa a zpívali k tomu božství Kaja. Dámy a pánové, zazpomínáme se na Magion. A na moje dětská léta, protože mezi vás přilétá ta včelka Maja. A je vysok, je sokrán, a kde sa si pádlo odpáť. Bývala včielka nezvedná, tento je spoznal. Já tě miluji s tou hlavou. S tou se dá dělat takových věc. Úplně to vidím živě.
úplně až fakt jako, až se vedím dítě, nebo... Je to úžasný. Vítám tě, miláčku. To je taky naše stálice v podstatě. Oni vůbec ty chlapci, co jako už nás znají a co nás poznali poprvé, tak rádi přijdou i po druhý. Po třetí. Po čtvrtý, po pátý. Po šestý. Pak ti miminko. Já ti udělám miminko. Ale proč ne, ale každopádně, drazí přátelé, já vás tady zdravím, vítám vás v Chomutově, je to už tyhle, to si pár hrozně plíkají svíky na hovnu, vidím, že jste tady. Vidím, že tady chlastáte, co to máte, piňa koláda, tequila, jo, vínečko, úžasný holky, si to uživíte. Je výhoda, že opravdu zítra vlastně je svátek, takže my dneska večer slavíme. Drazí přátelé, slavíme, co máme za svátek vůbec? Václava, to je, díky němu tady vlastně jsme všichni, díky němu, že jo, pamatuj si takovou, ty vypadáš taková, že jsi školačka ještě, co ten, vlastně kdo to byl ten Václav vůbec, objasni nám to, vy se toho učíte, určitě v dějepisu, tak nám to objasni, kdo to byl Václav. Já jsem tady mám prostě vstavit. No a a to si ruka zaují, tak to je úžasný. Takže i takhle se dá ano, to v podstatě vysvětlit, kdo to byl Václav. Zase tady někdo nemá Václava v rodině. Ty nemáš Václava? Koho máte v rodině? Koho holky máte v rodině? Renaty. A koho? Martinka. A tak Martin nevím, jestli byl nějaký jako, že král nebo svatý. Taky byl. Tak já jsem taky svatá, že jo, tak vlastně vůbec, holky, já jsem vám to vybojovala všechno, díky tomu tady teďka nejste v hábitech, takže buďte na to, za to rádi, lidi, jak se to říct, říkala, velko, či ty tam, co ty tam máš, prosím, že ty jsi zezala zase nějaký ty, tak Leny bez šprcky nevyleze ven, a občas nerada se diví, takže, každopádně, nebo tady dneska to taky vyjde, proto ano, s ochranou nevycházíme nejenom muži, ale i ženy nevychází bez ochrany do společnosti a je to o to úžasnější zvířátor. Ale samozřejmě vy jistě víte, že když jsem tady já, tak já, když bych teda mám odejít, tak hrozně nevede sama. A já jsem vám zase dneska něco připravil, já mám zase píče minut. Takže oni přestou a tak. Ale samozřejmě, no. Jsou tady poprvé. Ale na to já musím stříct. A víte co, já zvíku, jo? Já počkejte. Já se jdu podívat, koho nám vidím, jako Vítr Zavál a Jarušek, koho známe. Jarušku, koho jsi se přivík? Jo, toho znám. Ježiš, toho jsem viděla, to první. Vidím. Jste pořád spolu ještě? Tak on to nestál, ale docela mu to i vyrostlo, je to úžasný. Akorát já jsem zapomněla tvé jméno, my jsme se představili, já jsem byla v Písku, že jo, tenkrát v létě, teď jsem bez Písku. Jak ty se jmenuješ? Józi, vypočíš, ty se mnou zdovolí, to je píčko, on je fakt krásný. Hele, vyhrál jsi z době, dobře, Jarošku, ale já jsem si říkala, že Píček v podstatě, já jsem vás totiž projela všechny, že jo. Ale Pepička jsem ještě neměla. Pepička. Tohle poznal jste mi skválně, jenom tak jako na kukačku. Ale je to dobrý, dámy a pánové, potlesk pro Pepička. Ty máš dneska nabito, Pepíko? Docela hustý, tak si je výzátko, tak, ale Pepičku, komu chceš trčit? To by byla na pasiva, ale pojď sem. Pepičku, jsi už s ní takhle veřejně vystupoval? No, jasně. A co jsi dělal? Nedávno, tak podává se vždy živý jmen. Na rokeci! To jsi ten, co tam uklízel po té soutěži?
Jo, ty jsi se zúčastnil. A co jsi tam, jako by jsi fakt se zúčastnil a umístil? No, tak ve všech kategoriích na čtvrtém místě. Já původně měl jsem se zpětovat nějak tak, tak na druhém místě promutovat Pajk Pešek. Jo, vidíte to, no, tak ono, máte tady dobrý, ty, platanky, cože, štramák, já si dělal čumráky, ne štramák, za mě nerozdíká, ale štramáky, no vidíš to, ale bramborová to je vždycky taková blbá medaile, nebo bude, byla už asi síť, jo, tak, nebo pod svojím. Budeš mít útěku dneska večer. Tak to nemám rád, už mě píkej včera. Ale já bych se nechala opíkat čmeláčky. To vypadá na velký žádnýko, ale... Pepičku, prosím, takže ty, a co jsi tam dělal, tak jsou tam nějaké disciplíny na tom Gamerovi? Samozřejmě, to mi to pořádá. Já jsem tak to máte samozřejmě jako otázku pro ty, že jo, tak víte, jako... Já jsem tam měl tři přání, jako... Občas, že je to nahoře, tak to není zase tak první, ale mám to rád, takže prosím mě, co tam bylo za disciplínu vlastně? Byly tam i plavkáky, to je to umys? Ono se to tedy jmenovalo promenáda v plavkách, ale byla to promenáda ve spodním prádlu. Aha, já teda nevím, jak to vypadá, proč se nám to dneska i ráda udělá. A možná to dneska i uvidíte. Každopádně, já doufám, že po té zkušenosti na Gamerovi dneska večer nám ukážeš, co je v tobě. Protože my tady dneska večer uděláme velkou show, babičku. Jako, co je mě, já říkám občas operu, až zjistím, že bitvám, že jo? Taky to tak občas bývá. Ježiš, já bych chtěla dneska bitvat. Ale Pepičku, hele, jelikož já jsem opravdu, ono už dneska super je vzít jednoho s sebou, že? To je hrozně málo, holky. Uznáte sami, že dneska s jedním lepší jistota, radši vzít dva, aby se si pak eventuálně mohli vybrat, že jo? A já se tě zeptám, Pepičku, jelikož jsi prvňáček, že ty jsi asi ještě v podstatě panic tohleto, když pominu toho výjmena. Máš tady čistě náhodou nějakou kamaráda, kterýho by si chtěl mít k sobě? Jako tady takovýho nějakého extra. Já tady to nic neznám, takže můj Jarošek, že jo? Jarošek! Dámy a pánové, já musím mluvit, no, já bych ho poprosil. Jarošku, pojďte mezi nás. Dámy a pánové, pojďte z prvního dobrovolníka. Já myslím, že Jarošek už je takový rozkoušený, otestovaný, když tady jde, tak já aspoň podržím při tom čísle. A každopádně, ty jsi se zúčastnil na Rošku Gamera? Já jsem tam byl jako host. Ty jsi tam byl jako host, takže v pohodě jako reprezentoval dobře své město. Odkud ty vůbec seš, Pepičku? Plzeň. Pozor! Plzeň, komu to je? Tak to je úžasný, to je úžasný. Takže Jarošku, ty už víš, že v podstatě, když my spolu tady děláme show, tak nebo prdel nic jiného. Takže ty už jsi v klidu, ale, mezi přátelé, já si pořád říkám dva kopy, ale stejně ta jistota, ale co když to bude, bude taky na obno, že? Tři, ale ta už je zkušená, ta už to ví. Takže, já jsem tam vyložil, jestli tady nějaký dobrovolník, který bych chtěl sem jít. Do třetice. Je tady někdo takové? To už byl minulý, to nám tento bod zrávný, ten se bude teďka. Ale dámy a pánové, inspektor Kožík.
Tak to se mezi nás, Miláčku. Já ti to zvednu, když nemám vlasy, tak aspoň něco. Takže, drazí přátelé, tady máte ten nejlepší vzorek, co tady dneska večer je. Pojďte sem, kluci, klidně takhle, nebojte se toho. A já si samozřejmě kluky ještě, než si odhodu do šatny, samozřejmě vyzkouším. Ty jsi nestačila na jíst vypeduško, co? Máš svoji hodinu v pohodě, nejsi. Takže, drazí přátelé, samozřejmě kluci, ty to znáš, určitě z nejmena. Představ si, že dneska je tady přehlídka pánského prádla. Jakéhokoliv, kluci byli taky, vy jste modelové, tady je MO, a na hudební podkres se teď každý z vás projděte tam a zpátky, pojďte do toho, co prostě budete znát, měli cítit. Takže, drazí, držte hudu, sestry! Tak, ale, drazí přátelé, drazí diváci, já vás vítám na speciální přehlídce, která speciálně tady připravená jenom pro vás a která právě teď začíná. Abyste si je prohlídli, protože takhle, jak je dneska vidíte, vidíte naposled. Já se odjdu do šatny, tam si je připravím a věřte mi, že se máte opět na co těšit, ale samozřejmě klukům to prostě pomůže, oni to chtějí slyšet od vás a já se vás zeptám. Drazí diváci, drahé divačky, nadržené divačky speciálně. Chcete dnes večer vidět kluky vystupovat? Pane kluci, úplně se těším, já už je úplně nejvíc ten, jakhle si začnu takhle hodit řetěz, tak je to jasný. Takže dnesí přátelé, nám nezbývá nic jiného, než odejdem uvést další umělkyni, která je tady pro vás připravená, nažavená, úplně romanticky naladěná. Samozřejmě teď přijde romantika, holky, klidně kuřte, nebojte se toho. Čurávně se toho taky nebojí. A přísahá, že určitě se tady opět někdy objeví, ale každopádně teď přichází s krásnou písničkou od Terezy Kemlový. Přísahá, Tereza.